začíná komentované zpravodajství České televize. Přeju vám dobrý večer. Hezký večer. Ani dnes nepřinesla jednání o nové vládě žádný výsledek. Pokračovat budou zítra. Dokážou se politici vůbec dohodnout? Zeptáme se místopředsedy KDU-ČSL Jana Kasala a komentátora Daniela Kajzera. Telefonika podepsala se státem kupní smlouvu a získala tak Český Telekom. I na to se budeme ptát. Zajímat se budeme, jak změní mezinárodní politiku nástup lidí blízkých americkému prezidentovi do důležitých světových institucí. Mají být dárci spermatu anonymní, nebo děti mají mít právo poznat biologického otce, jak nyní rozhodli v Británii? To bude poslední téma komentovaných událostí. Celostátní výbor KDU-ČSL večer vyzval sociální demokraty a Unii svobody DEU, aby se dál snažili o vytvoření většinové nekomunistické koalice. Lídři KDU-ČSL přitom trvají na tom, aby své zástupce do příští vlády vybrali sami politické strany. Odmítají, aby si možný budoucí premiér Jan Kohout vybíral ministry sám ze širokého seznamu. Politici jednali o nové vládě už ráno, i toto druhé kolo ale skončilo neúspěchem. Prezident Václav Klaus pak požádal všechny strany, aby krizi vyřešili v horizontu hodin. Řekl to po schůzce s ministrem Karlem Kienlem. Ten prezidentovi řekl, že když vláda nerezignuje do konce týdne, odejde z ní sám. 3,5 hodiny trvala schůzka stran bývalé koalice a znovu bez výsledku. Lidovci trvají na koaliční smlouvě, sociální demokraté koalice obnovovat nechtějí. Lidová strana nepřijala náš návrh na vytvoření proevropské většinové vlády, která by byla založena na volnější spolupráci. Neslyšel jsem jasný důvod, proč sociální demokracie nechce většinovou nekomunistickou koalici. My ustupujeme od principu jednorázové dohody. V tomto byl náš návrh vstřícný, nicméně byl odmítnut. ČSSD předložila plán, podle kterého by v zeštíhlené vládě měla 10 křesel. Po dvou by dostali lidovci a unionisté. KDU-ČSL ale trvá na svých třech ministrech. Jednání se tak dostalo do slepé uličky. My se domníváme, že by ministři, kteří se podíleli na rozbití minulé vládní koalice, neměli tvořit součást nové vlády. Koalice rozbil předseda vlády v okamžiku, kdy si ji vzal jako rukojmí svých osobních problémů. Jednání probíhají, stanoviska se zbližují, Unie svobody vystupuje jako klidná síla. Karel Kienl odjel z jednání na Pražský hrad, informoval prezidenta, že pokud vláda jako celek nepodá do konce týdne demisi, tak jak to navrhuje Unie svobody, rezignuje na funkci ministra obrany. Jsem považoval za nezbytné informovat nejvyššího velitele, čili vrchního velitele ozbrojených sil, kterým je prezident republiky, o možném pravděpodobném vývoji. Prezident poté požádal strany, aby jednání urychlili, aby nemusel nějakým radikálnějším způsobem vstoupit do hry. Já bych chtěl vážně říci, že bych velmi prosil a žádal představitele naší politické scény, aby uvažovali teď už v kategorii hodin. My hledáme řešení, snažíme se ho nalézt a sami jsme si stanovili termín do konce týdne. No, my to řešení známe, my jsme ho navrhli, to řešení se jmenuje většinová nekomunistická koalice. Strany bývalé koalice se tady na úřadu vlády znovu sejdou zítra večer. Podle ČSSD to bude poslední pokus najít společné řešení. Kateřina Blechová a Alice Machálková, Česká televize. Vládní krize naplno propukla v polovině února. Lidovci vybídli k výměně premiéra Grosse. Sociální demokracie to odmítla, stejně jako postní dohodu, kterou KDU-ČSL předložila v zápětí. Křesťanští demokraté žádali, aby Šárka Grossová přestala podnikat a Stanislav Gross se omluvil za některé své výroky, kterými aféru zlehčil. Premiér se za některá vyjádření opravdu omluvil a oznámil, že jeho manželka skončila s podnikáním. Požádal taky o bezpečnostní prověrku na stupeň přísně tajné. KDU-ČSL ovšem dál žádala rezignaci předsedy vlády. Ve druhé půlce března začala mluvit o předčasných volbách. Na konci měsíce sjezd ČSSD Stanislava Grosse podpořil a pověřil ho, aby v případě rozpadu koalice udržel u moci menšinovou sociálně demokratickou vládu. A to až do řádných voleb v roce 2006. Pozdější hlasování o vyslovení nedůvěry vládě kabinet Stanislava Grosse ustál. Předtím ho ovšem opustili 3 lidovečtí ministři. A po nich pak ministr bez portfeje Jaroslav Bureš a unionista Vladimír Mlynář. Premiér teď nabídl rezignaci, ani to ale lidovcům nestačí. Jednání o vytvoření nového koaličního kabinetu se nedaří. Předseda sněmovny Lubomír Zaorálek večer v rozhovoru pro BBC připustil, že pokud se strany nedohodnou, budou předčasné volby. No a na postoj KDU-ČSL se teď aktuálně ptáme místopředsedy strany Jana Kasala. Dobrý večer. Dobrý večer.
Pane místopředsedo, dnešní jednání bylo zase neúspěšné. Vy vyzýváte sociální demokracii k dohodě, ta je ale podle našich informací ochotná i k protikomunistické pojistce, kterou jste vyžadovali. Netrvá ani na jednorázové smlouvě, která vám vadila. Co tedy ještě brání lidovcům k dohodě? My jsme od našich partnerů, od sociálních demokratů neslyšeli, co jim brání v tom, aby s námi i s Unií svobody uzavřeli většinovou nekomunistickou koalici. Myslím si, že to je legitimní požadavek nejen KDU ČSL pro naše vlastní zájmy, ale především občané mají právo vědět, jaká koalice má odpovědnost za řízení státu. Pokud se to nedozví, tak je to prostě problém. Já vás přeruším, pane místopředsedo, já vám úplně nerozumím, protože já jsem právě řekla, že ČSSD je v podstatě ochotná ustoupit tak, vám tak i v té protikomunistické pojistce a tak dále. Takže kde je problém? Mám já a já se těším na zítřejší jednání, protože tady nejde o to, kdo komu ustupuje. Myslím, že v dohodě to jde také. Mohu mluvit? Ano, můžete, ale já jenom jsem podotkla, že si myslím, že v dohodě je nutné někdo, aby ustoupil, pokud možno všichni. My jsme ustoupili v celé řadě věcí, teď je to všeobecně známo. Vy nás líčíte jako ty, kteří neustále stupňují požadavky. U České televize mě to bohužel nepřekvapuje, ale já chci zodpovědně říci, že co se týká třeba personálních záležitostí, tedy KDU ČSL má docela široký mandát k jednání. Co se týká názvu, jestli se to bude jmenovat koalice, nebo jak se to bude jmenovat ta dohoda, jsme opět velmi otevření a sociální demokraté to dobře ví. Ovšem, co chceme, aby vláda, kterou chceme dohodnout, aby se opírala o jednoznačnou nekomunistickou většinu v poslanecké sněmovně, a to ne na první hlasování o důvěře vlády, ale aby se opírala po celých 14 měsíců, po celé volební období o tuto většinu, aby sociální demokraté poté, co my zvedneme ruce pro důvěru této vládě, už další věci domluvali jenom s komunisty. Jestliže platí to, co říkáte, že jsou ochotni jít na takzvanou nekomunistickou pojistku, proč tedy nechtějí uzavřít koaliční dohodu? Zkusme hledat společně důvody, proč nechtějí uzavřít žádnou normální, průhlednou, zřetelnou koalici. Uvidíme, co přinesou další dny. Díky za informace. Naschledanou. A hostem ve studiu je komentátor BBC Daniel Kaiser. Dobrý večer. Dobrý večer. Má podle vás KDU ČSL vůli se ještě dohodnout? Má vůbec ještě nějaký motiv jít do vlády s ČSSD, jestli by pro ní nebyly tuto chvíli výhodnější předčasné volby? Tak já si myslím, že lidovcům to v podstatě může být jedno. Oni vždycky budou mít těch svých 7-8-9%, ať teď ta krize dopadne jakoliv, takže je by ta současná vládní krize poškodit neměla. Myslím, že hlavním motivem pana předsedy Kalouska je jenom to, aby nevypadal jako ten rozbíječ koalice, ale pakliže by sociální demokraté nechtěli slevit ze svých podmínek vůči lidovcům, které dneska třeba v tom návrhu dohody nastavili velmi přísně, tak myslím, že lidovci si nebudou dělat velké potíže a v té vládě nemusí být za každou cenu. Ta otázka, nebo ten osud vlády nepadá za lidovce, ale za sociální demokracii. Ano, na druhou stranu premiér Gross dnes znovu potvrdil, že pokud se nedohodne se stávajícími koaličními partnery, tak bude dál vládnout menšinově. Jak byste to okomentoval? Není jeho návrh na vládu bez lídrů, bez stranických lídrů, pouhou zástěrkou, o kterou vlastně jakoby Stanislav Gross sám ani nestojí, tedy o tu vládu s koaličními partnery? Tak tohle je hlavní otázka asi, o kterou zítra půjde, nebo na které se bude lámat chleba. Ono na jedné straně sociálním demokratům se zjevně do té staronové koalice s KDU ČSL nechce. Na druhé straně, kdyby vytvořil menšinovou vládu, a což by znamenalo, že se budou muset opřít o komunistickou stranu nebo komunistické poslance, vydali by se do takových, řekl bych, neprobádaných končin. Tam jsou různá rizika. Může to vyprovokovat nějakou vlnu lidového nepokoje nebo nějaké občanské neposlušnosti dokonce nebo nějakých demonstrací. Může to štěpit samotnou sociální demokracii, takže já si myslím, že největším přáním Stanislava Grosse teď je tady to dilema buď Kalousek nebo Grebeníček ještě oddálit. ČSSD podle předsedy Grosse, ale i podle šéfa poslanců Michala Krause ustoupila dost a teď je podle nich na lidovcích, aby udělali kompromis. Je ale Stanislav Gross v pozici, kdy si může klást podmínky, a na druhou stranu mají lidovci vůbec nějaký ústupový prostor, aby se nedostali do zcela nevýhodného postavení? Tak hlavně, jestli sociální demokraté, když mluvili o svých ústupcích, mysleli
ten dnešní návrh dohody, se kterým ještě na jednání, tak tam žádné ústupky nejsou. To jsou vůči lidové straně a vůči Unii svobody tak přešponované požadavky, že myslím, že by se lidovci mohli s úspěchem myslet, že jsou formulovány tak, aby je urážely. Tam jsou ty věci, že v nové vládě by podíl lidové strany na moci a podíl Unie svobody na moci ještě klesl. Že by ty menší vládní strany na ministry museli navrhovat daleko víc kandidátů než ČSSD. Takže určitě v tom dnešním návrhu dohody sociální demokracie žádné ústupky nedělala. Takže tady si lidovci nemusí mít špatné svědomí a určitě na sobě teď nemusí cítit tak, že jsou to oni, kdo by měl teď první vstupovat. Já vám děkuji za komentář. Naschledanou. Naschledanou. Český Telekom má nového majitele, španělskou Telefoniku. Kupní smlouvy dnes podepsali premiér Stanislav Gross, ministr financí Bohuslav Sobotka, předseda Fondu národního majetku Jan Juchelka a za španělskou stranu nejvyšší představitel Telefoniky César Alietra Izuel. Privatizace Českého Telekomu si musela počkat celé dva roky od neúspěšného pokusu, kdy se do něj pokusilo vstoupit konzorcium Deutsche Bank a TDC. Za to pak šlo vše ráz na ráz. Před minulou středu privatizační komise doporučila, minulou středu vláda rozhodla a dnes prodala. Jsem přesvědčený, že by tato privatizace měla vstoupit do privatizační historie jako ta nejzdařilejší. Určitě vstoupí do dějin jako privatizace nejrychlejší. Za 51% akcí Českého Telekomu zaplatí nový majitel 2,85 miliardy korun. Ministr financí to považuje za velký úspěch na rozdíl od kola minulého. Ty částky, které můžeme porovnávat, rok 2002, konec roku 2002 a začátek roku 2005, jsou 55 ku cirka 93 miliardám korun. Před dvěma lety ovšem Telekom neovládal ze 100% mobilního operátora Eurotel. Na otázku České televize, co bude akvizice znamenat pro konečného uživatele, uvedl předseda představenstva Telefoniky César Alietra Izuel pouze to, že pro jeho společnost je prospěch zákazníka vždy na prvním místě. Odborníci rychlé změny v přístupu k zákazníkům nepředpokládají. Z krátkodobého hlediska se pravděpodobně nestane nic zásadního. V dlouhodobém horizontu však změny nevylučují. Telefonika spolu s novým hráčem na mobilním telekomunikačním trhu společnosti Vodafone můžou vyostřit konkurenční prostředí, což by mohl pozitivně pocítit i zákazník. Na lince mám Jana Šísra ze společnosti Atlantic Finanční trhy. Dobrý večer. Dobrý večer. Pane Šísre, smlouva o prodeji Českého Telekomu byla podepsána 6 dnů po rozhodnutí vlády. Je taková rychlost běžná? Tak ta doba se zdá poměrně hodně krátká. Asi to není úplně standardní, nicméně Telefonika podle všech informací neměla žádné speciální podmínky, kterými by nějakým způsobem podmiňovala svůj vstup do Českého Telekomu. Privatizační poradce vlastně už v průběhu privatizace seznámil všechny zájemce s tím, jakou podobu by ta kupní smlouva měla mít. Všichni zájemci s tím souhlasili, takže je to doba krátká. Nicméně z ohledem na to, že nebyly žádné speciální podmínky, si nemyslím, že nějakým způsobem by měla negativně ovlivnit celý privatizační proces. Mohlo by ještě něco zvrátit prodej Telekomu? Tak čistě teoreticky k definitivnímu převodu akcí a inkasu o něch necelých 83 miliard korun chybí schválení antimonopolních úřadů. Klíčové bude schválení antimonopolního úřadu, respektive schválení Evropské unie z pohledu antimonopolních regulí. Nicméně, protože Telefonika nemá v regionu střední Evropy ani v České republice žádné aktivity, tak zamítavé stanovisko je téměř vyloučeno. Pane Šísre, děkuji i vám. Naschledanou. Skoro 6 hodin trvalo drama v německém městečku Ennepetal nedaleko Kolína nad Rýnem. Nožem ozbrojený muž tam unesl skupinu školáků. Se čtyřmi se potom zabarikádoval ve sklepě obytného domu. Večer ho policisté odzbrojili. Děti jsou v pořádku. Podle některých informací byl pachatelem Iránec, který chtěl do Německa dostat svoji rodinu. Fond národního majetku zatím nemusí zaplatit 2 miliardy korun firmě Petr Cíle. Rozhodl o tom pražský vrchní soud a zrušil verdikt květnové arbitráže, která to nařizovala. Společnost obvinuje fond, že jí před 5 lety neoprávněně vypověděl smlouvu, podle které měla získat 15% akcií ostravské Nové huti. Nejprve je potřeba řádně prostudovat výrok soudu, ale předpokládám, že nic nebude bránit tomu, aby se peníze vrátily na účet fondu.
Jihočeské nemocnice prodávají dluhy, které u nich mají zdravotní pojišťovny soukromým firmám. Je to podle nich jedna z posledních možností, jak se aspoň na chvíli odlepit od finančního dna. Některé nemocnice se rozhodly prodejem pohledávek řešit svoji druhotnou platební neschopnost. VZP ale i některým lékařům vadí, že nemalá část peněz určených na zdravotnictví tak ze systému úplně mizí a končí jako výdělek na účtech vymahačů. Všeobecné zdravotní pojišťovně chybějí peníze na platbu za některé drahé léky a třeba neurologové proto nemůžou přijímat další pacienty s roztroušenou sklerózou. Léčbu přitom nově potřebuje zhruba 90 lidí z celého Česka. Bez ní může pacient do několika let skončit na invalidním vozíku. Na problém upozornila Mladá fronta Dnes. Ministryně zdravotnictví chce problém řešit přímo s ředitelkou VZP. Česko smí v letech 2005 až 2007 vypustit do vzduchu každý rok přes 97,5 milionů tun skleníkových plynů. Rozhodnutí Evropské komise je kompromisem. Brusel chtěl původně jen 90 milionů tun, Praha 107. Každá tuna reprezentuje jednu povolenku. České firmy si jich na tříleté období rozdělí celkem 293 milionů. Povolenky, které nepotřebují, můžou prodat. Litr nejprodávanějšího benzínu Natural 95 je nejdražší v Praze. Pořídíte ho tady za 27 korun a 80 halířů. Nejlevnější je naopak na Jižní Moravě, kde stojí o 90 halířů míň. Naftu nakoupíte za zhruba 26,80. Koruna vůči euru během dne mírně oslabila. Ve směnárnách zítra evropskou měnu koupíte zhruba za 31 korun, dolar za 24 korun. Pražská burza dnes posílila. Nejvíc se dařilo společnostem Unipetrol, ČES a Zentiva. Naopak nejhůř na tom byla Erste Bank. V americkém senátu probíhají slyšení kandidátů na důležité posty. Už včera před zahraniční výbor předstoupil John Bolton, který se má stát velvyslancem v OSN. 56-letý diplomat v minulosti proslul jako velmi tvrdý kritik OSN. Za Boltonem stojí především prezident Bush. Jeho nominace zaskočila nejen diplomatické špičky světové organizace a demokraty v kongresu, ale i některé republikánské politiky. Ve hře je také schvalování Paula Negroponteho. Zkušený diplomat má vést Národní úřad pro tajné služby. John Bolton se ocitl v ostré palbě opozičních demokratů. Vlivný senátor Biden už předem zdůraznil, že Bolton je pro něho nejhorším možným kandidátem a připomněl mu některé jeho pohrdavé výroky vůči OSN. Jsem překvapený, že nominovaný chce dělat tuhle práci, když v minulosti vyslal na adresu OSN tolik negativních slov. Tvrdá kritika na Boltonovu adresu ze strany opozice se očekávala. Demokraté jsou v současnosti ve složité situaci a snaží se republikánské většině v kongresu čelit velmi hlasitou kritikou. My vlastně nekontrolujeme nic. Ani prezidenta, ani kongres, ani senát. A tak ono je to těžký a je to těžký, protože jedinou věc vlastně, co se dá dělat, když jsme taková opozice, je furt být v opozici. Boltonův radikalismus ale straší i některé republikány, kteří věří, že Spojené státy nyní v OSN potřebují získávat podporu. Znám vaši pověst stejně, jako dobře ji znají lidé v OSN a mám obavy, že s vámi nebudou chtít hledat společnou řeč. Favorit prezidenta Bushe John Bolton si během obou slyšení zachoval klid a věcnost. Chci se zaměřit na prosazování boje proti šíření zbraní hromadného ničení. Teroristické organizace spolu s nebezpečnými státními režimy mohou takto ohrožovat Spojené státy i jejich spojence. Před senátory dnes předstoupil také John Negroponte. Zkušený diplomat by měl dohlížet na činnost 15 amerických zpravodajských služeb a koordinovat je. Negropontého nominaci ale neprovázejí komplikace jako v případě radikála Boltona. Boltonova nominace je testem současné politické síly prezidenta Bushe. Pokud kontroverzní kandidát projde přes senátní výbor, pak to bude pro Bílý dům velmi důležitý pozitivní signál. Roman Bradáč, Česká televize, Washington. Další z Bushových mužů, ministr obrany Rumsfeld, je na cestě po Středním východě. V Iráku varoval nové šíitské vedení, aby po vítězství v lednových volbách nepřipustilo politické čistky v úřadech a bezpečnostních silách. Rumsfeld jako první Američan otevřeně upozornil, že protekce a korupce v chystané vládě by podlomila důvěru Iráčanů a zbrzdila likvidaci ozbrojeného povstání. Prezident Bush v zápětí oznámil, že vycvičených iráckých vojáků je poprvé víc než amerických ozbrojenců. Spojenci podle něj budou hrát v Iráku stále víc jen podpůrnou úlohu. Americký novinář Eric Best, vydavatel Fleet Sheet. Dobrý večer. Dobrý večer. Pane Beste, o čem svědčí Bushův výběr takzvaných jestřábů do čela mezinárodních institucí, jako je Světová banka nebo OSN? Kam směřuje Amerika? Podíváme-li se na to očima jeho personální politiky.
Já si myslím, že to svědčí o tom, že pan prezident Bush má jeden úspěch za druhým, to znamená, že dokáže prosadit svoje lidi. A v tomhle případě pana Boltona například, myslím si, že můžeme počítat s tím, že bude schválen, i když je to kontroverzní. A pan prezident prostě dokáže prosadit a teď víceméně nemá opozici, i když demokrati jsou proti tomu té nominaci. Už jsme řekli, že na post velvyslance v OSN má tedy nastoupit John Bolton, který opovrhuje mezinárodním právem a dá se říci možná, že opovrhuje i tou organizací samotnou s chudobou světa, má zase z čela Světové banky bojovat Wolfowitz, který má hlubokou nedůvěru v půjčování peněz rozvojovým zemím. Chce Bush tyto organizace tímto výběrem rozložit? Myslím si, že to je legitimní otázka, ale myslím si spíš ne. Já si myslím, že jde o to, aby jasně dokázali, že mají lidi na těch místech, které jsou kontroverzní, ale zároveň vědí přesně, co Spojené státy chtějí. Pan Bolton, já si myslím, až tam bude schválen a tam bude působit, tak bude docela dobrý velvyslanec, ale otázka je, do jaké míry Spojené státy budou chtít využít té organizace, aby prosadili svoje zájmy. A takový člověk, který na jedné straně je pro Spojené státy, pro to, aby ta instituce pro OSN byla silnější, zároveň kdykoliv může tu podporu odejmout a tím pádem může prosadit jenom americké zájmy. John Bolton, dosavadní náměstek ministra zahraničí, byl kritizován za konflikty s podřízenými. Nehrozí, že takový manažer může ještě více rozložit euroatlantické spojenectví, a to se týká i Wolfowitze, protože západní Evropa jen těžko překousávala to, že vlastně on byl architektem irácké války. Já si myslím, že v případě Boltona je to zajímavá otázka, protože na jedné straně máme člověka, který chtěl prohlásit, že Kuba má zbraně hromadného zničení a chtěl potrestat vlastně jednoho analytika, který byl proti tomu, aby to říkal nahlas. Na druhé straně máme Negroponteho, který má si vzít řízení zpravodajských služeb a má právě kontrolovat, jestli takový problémy, co se týče analýzy, se dochází. Takže tam je takový protipol, je zajímavé, že jeden člověk vlastně využívá nebo zneužívá ta situace, které ten druhý člověk teď má kontrolovat. Pane Beste, děkuji i vám. Naschledanou. Naschledanou. Americká armáda čelí rostoucímu problému. Řada vojáků, kteří se vracejí z Iráku, trpí posttraumatickým stresem z prožitých bojových situací. Se stresem se potýká až 17% vojáků, kteří se po návratu domů často těžce začleňují do normálního života. Pomocí má nový virtuální program, který testuje americké námořnictvo. Faludža, listopad 2004. Americké jednotky útočí v ulicích města na povstalce. Právě tady se odehrávají jedny z nejtvrdších bojů iráckého tažení. Střelba, výbuchy, neustálý strach o život. Stres z bojiště si v sobě mnozí vojáci nesou i po návratu domů. Musíme se přizpůsobit normálnímu životu, někdy to ale trvá dlouho. Musíme si zvyknout, že když na ulici slyšíme hluk, nemusíme lehat na zem a podobně. Zvládat posttraumatický stres má vojákům pomoct nový program využívající virtuální realitu, který námořnictvo testuje na skupince dobrovolníků. Program vojáky znovu zavede na bojiště a donutí je prožít stresovou situaci. Když jsem se nasadil brýle a slyšel výbuch, připadal jsem si, jako bych byl zpátky. Jako první mě napadlo, že se musím dostat na místo výbuchu, protože tam možná někdo potřebuje moji pomoc. Nechceme pacienta znovu traumatizovat, všechno je pod kontrolou. Snažíme se najít situace, které pacienta stresují, a umožnit mu, aby našel způsob, jak se s nimi vypořádat. Během terapie mohou vědci regulovat intenzitu a charakter zvuku nebo třeba proměnit bojovou zónu v poklidné místo. Pacienti mají během pokusu na těle připevněná čidla, která monitorují jejich tělesné funkce. Ze získaných dat pak experti poznají, které situace v pacientovi vyvolávají obavy. Chceme vytvořit jakousi polorealitu, dost věrnou na to, aby ve vojákovi vyvolala pocity a myšlenky, které ho stresují. Chceme, aby se naučil kontrolovat spouštěcí mechanismy stresu.
Věřím, že náš program je začátek. Myslím, že když posíláme lidi do takových oblastí a věnujeme tolik času a peněz na jejich výcvik, měli bychom jim pomoci, když se pak vrátí domů. Program virtuální reality se bude v příštích měsících vylaďovat. Experti chtějí, aby uměl navodit obrazy, zvuky a také pachy. Vláda na program vyčlenila zatím 4 miliony dolarů na příští 3 roky. Velká Británie se na začátku měsíce přidala k zemím, které zrušily anonymitu dárcovství spermatu, vajíček i embryí. V praxi to znamená, že děti narozené pomocí reprodukční medicíny a díky dárcům mají po dovršení 18 let právo zjistit, kdo je jejich biologický rodič. Více už Filipa Šebová. Martin Rerich se narodil před rokem. Svého biologického otce ale nikdy nepozná. V České republice totiž platí naprostá anonymita dárců. Jeho rodiče pouze mohli navrhnout, jaký typ muže dárce by jim vyhovoval. Zbytek už je na sanatoriích. A rodičům, kteří mají problém s neplodností, sperma vyberou sama. Já pevně věřím, že mě bude brát jako svého otce, vzhledem k tomu, že spolu vyrůstáme. A že tuhle tu věc přijme tak, jak je, prostě, že je můj syn a má to jeden malinkatý háček, že prostě není můj syn biologický. Anonymita dárcovství má ještě jednu nevýhodu. Pokud malý Martin bude chtít založit rodinu, zřejmě si bude muset udělat test DNA, aby se náhodou nesetkal se svou potenciální sestrou. Kdyby u nás dárci nebyli anonymní, stačilo by, aby znal identitu svého genetického otce. Děti narozené z dárcovství mají právo znát svůj genetický původ. Zrušení anonymity jim tak dává podobná práva na informace, jaké mají adoptované děti. V podstatě se domnívám, že to je záležitost, která se odvíjí spíš od toho psychologického aspektu toho dárcovství a tedy potom od těch jedinců, kteří vzniknou, takže chtějí vidět prostě, kdo je jejich biologický otec. Británie teď musí změnit celý systém získávání dárců. V kampani se budou obracet na muže, kteří už mají rodinu a zveřejnění jejich identity by jim nevadilo. Doposud v Británii získávali dárce podobně jako u nás. Máme samozřejmě webové stránky, z těch se hodně dovídají. Často sem volají, jsou to většinou studenti vysokých škol, kteří si to řeknou mezi sebou, takže problémy teď s dostatkem nemáme, ale nemáme ani přebytek. V České republice zatím chybí jakýkoliv zákon, který by dárcovství upravoval. Vyhláška z roku 1982 je podle odborníků nedostačující. Nyní se připravuje nová legislativa, ta s anonymitou i nadále počítá. Pokud se k Velké Británii, Nizozemsku a Švédsku připojí další země, které zruší anonymitu dárcovství spermatu, je docela možné, že se Česká republika stane cílovou zemí pro léčení neplodnosti. Filipa Šebová, Česká televize. První dítě ze zkumavky se narodilo v roce 1978 ve Velké Británii. V tehdejším Československu přišla tímto způsobem na svět první holčička o 4 roky později. V Tucemsku je ročně z 90 tisíc narozených dětí tímto způsobem počato 9 tisíc. Ještě v 90. letech se přitom toto číslo pohybovalo kolem 2 tisíc. Zákony evropských zemí postupně dávají dětem ze spermabanky možnost dozvědět se, kdo jsou jejich biologičtí rodiče. Tento nárok už platí ve Švédsku, Rakousku, Nizozemsku a od letošního dubna taky ve Velké Británii. Ve Švédsku, kde dárci spermatu přestali být anonymní jako první, jejich počet nejdřív o něco poklesl. Nová pravidla přilákala spíš starší muže, kteří už mají vlastní děti. Docent Tonko Mardešič z Centra asistované reprodukce Pronatal, dobrý večer. Dobrý večer. A vítám taky psycholožku Václavu Masákovou, dobrý večer. Dobrý večer. Pane docente, z jedné dávky spermatu, mohli to takto říci, kolik může být dětí maximálně, tedy od jednoho otce? Naše úprava, která byla zmíněna, toto v té své dikci neřeší. Takže jednotlivá pracoviště si to řeší vlastně individuálně. A jak je to ve vašem centru? Na našem pracovišti od jednoho dárce, nebo dárce vyřazujeme tehdy, jakmile jsou dosažena 2 těhotenství, nebo jsou porozeny 2 děti. A v jiných centrech jsou ty počty vyšší třeba i? Myslím si, že to nikde nepřesahuje 5 dětí. A je nějak ošetřeno, že už nemůže jeden dárce své sperma dát například v jiném centru, pak by mohl mít třeba i desítky dětí nebo více. Obávám dětí. Se, že toto není ošetřeno. Nezvyšuje se tím pravděpodobnost, že se v České republice potkají 2 sourozenci a budou spolu chtít založit rodinu? Ono právě ty počty dětí, které je možno od jednoho dárce dosílit, by měly vycházet z toho, v jakém regionu nebo v jaké populaci se ti dárci pohybují. Ale úplně se to v praxi asi neděje, víte. Jistě, že to riziko se vyloučit úplně nedá. A není to dost silný argument pro zrušení anonymity dárců? Já vám mohu říct, že my jsme asi největší pracoviště v České republice a já se v podstatě s těmi páry setkávám denně.
A musím říct, že až na naprosté výjimky, jak ze strany dárců, tak ze strany příjemců, tady vlastně zaznívá požadavek na zachování anonymity, respektive ty páry nebo ti pacienti si velmi výrazně nepřejí, aby toto pravidlo té anonymity bylo prolomeno. Takže já si myslím, že ta stávající praxe zcela vyhovuje. Paní doktorko, z psychologického hlediska, byla byste pro, aby v těchto případech měly děti právo poznat svého biologického otce v tomto specifickém případu? Víte, já si vždycky říkám při takových příležitostech, komu a čemu by to prospělo. A jestli teda by to spíš nerozbouralo řadu vztahů, ať toho dítěte v rodině, ve které vyrůstá, tak potom potenciálního nebo toho biologického otce, který možná má někde založenou spokojenou rodinu a teď se tam objeví moment, který naprosto rozbije stávající život a ty všichni lidé se tomu musí přizpůsobovat. Já nevím, jestli by to mělo smysl. Možná někdy, kdy se jedná o těžké zdravotní postižení a potřeba, já nevím, kmenové buňky, nebo já nevím, já nejsem lékař, ale tak jako tam snad, ale toto je asi tak minimální procento, že bych spíš nebyla. A na druhou stranu, jaké psychické bloky se vytváří v dítěti, které ví, že nezná svého biologického otce? Bývá s tím toto dítě nějaké problémy, vnitřní bloky a podobně? Já mám zkušenosti s dětmi, s adoptivními a pravda je, že někdy v tom věku mezi 15. a 18. rokem se u nich objeví otazník, kdo je vlastně můj biologický rodič, ale většinou to dopadá tak, když se s nimi pracuje, že oni za rodiče uznají toho, kdo je vychovává a hledání identity vždycky sobě nese tenhle otazník i u rodičů biologických, natož teda kdyby vyrůstala někde nebo vyrůstá člověk někde a pak najednou se doví, že je dárce jeho života vlastně, nebo někdo úplně cizí a spíš by mu to zamotalo hlavu. Pane docente, pokud by Rerichovi z příspěvku chtěli k synovi ještě jedno dítě od stejného dárce, aby tedy měli jednoho biologického otce, je to možné? Existuje u nás registr dárců? Jsou ti dárci dohledatelní? My jsme povinni tyto informace samozřejmě ukládat. Takže pokud by ten dárce stále ještě byl k dispozici, tak teoreticky ta možnost existuje. A ten centrální registr existuje u nás? Centrální registr neexistuje. Každé pracoviště si vede svůj registr. Počítá se s ním v příštím zákoně? Nevím o tom. Pane docente, dozví se budoucí rodiče nějaké informace o dárci spermatu? Mohou si třeba vybrat, aby to byl člověk, který je alespoň typově podobný potom budoucímu otci, ten ano, biologický otec? Myslím si, že na většině pracovišť, stejně jako u nás, mají ti budoucí rodiče právo nám, nebo možnost nám sdělit své požadavky na toho dárce, co se týče určitých charakteristik. A stejně tak oni mají právo i na informace o tom dárci nebo dárcích, ale takzvaně neidentifikujících informacích, to znamená takových, aby nemohli toho dárce v podstatě oni sami dohledat. To ano. V těchto případech se nedělají psychotesty, nezkoumá se, zda například dárce trpí maniodepresí nebo nějakými závislostmi nebo dispozicemi k závislostem, byla byste pro, aby se dělali? Určitě by tam měl být nějaký zdravotní stav základní, jasný. Ten tam asi je. A psychiatrická porucha, ten psychologický profil někdy nemůže latentní psychiatrickou poruchu až tolik odhalit, pokud to není zjevné, a to by už lékaři odhalili. Já si myslím, že tady je rozhodně místo pro toho klinického lékaře, který toho dárce vlastně přijímá, už aby posoudil tyhle ty aspekty. Samozřejmě ta debata je velmi potom taková posunutá hodně daleko v tomto případě. Já vám oběma děkuju za návštěvu. Nashledanou. Nashledanou. Před 44 lety Jurij Gagarin jako první člověk obletěl zeměkouli. Trvalo mu to necelé 2 hodiny. Sovětský svaz díky němu získal v době studené války náskok před Spojenými státy. Od lidí si vysloužil přezdívku Kolumbus vesmíru. Dobrý den, majore Gagarine. Tak jsme se tedy už dočkali. Je 12. dubna 1961, 8 hodin ráno. Z kazašského kosmodromu Bajkonur odstartovala raketa Vostok 1. Na palubě první rakety s lidskou posádkou je 27-letý Jurij Gagarin. Obletět zeměkouli mu trvalo 108 minut. Stihl se najíst a napít, viděl východ slunce nad Severní Amerikou.
Cítím se výborně, pokračuji v letu, všechno jde dobře, stroj pracuje normálně. Pro let ho prý vybral sám Chruščov. V tajném programu se Gagarin připravoval téměř 2 roky. Kosmická loď byla přebudována ze špionážní družice, která měla létat bez člověka, takže byla upravena pro člověka. No a když létl Gagarin, tak Chruščov to dokonale využil v propagandě. Gagarin se stal hrdinou. Po letu navštívil 28 zemí, trénoval kosmonautky. Právě ženy způsobily, že už se do vesmíru nevrátil. On na záletech, kdy šel za zdravotní sestrou v rekreačním zařízení a byl přistižen ženou Valentínou, skočil z balkonku a poranil si hlavu. Yuri Gagarin zemřel necelých 7 let po úspěšné vesmírné misi. Osudným se mu stal výcvik na stíhačce MiG-15. Na vině byl patrně šlendrián v řízení leteckého provazu v oblasti Moskvy. O jeho smrti kolovaly mýty. Leonid Brežněv totiž zakázal zveřejnit výsledky šetření, které mělo tragédii objasnit. Více událostí už dnes komentovat nebudeme. Až zase zítra. Dobrou noc. Pro dnešek se loučím i já. Zítra v 10:30 na viděnou.